Takže čau lidičky, dneska mám novou masku a prozkoumáme minulost 3. Takže první prozkoumávám ten. Jak vidíte, tak tady ten kříž není. Není tady. Tam je něco! Lidi to neviděli, ale tam něco bylo. Au! Ne. Když se to je fotku, tak jsme u tuklatky, tady je ten minulost. A možná, když budu populární, mít třeba 30 000 odběratelů, což asi nikdy nebudu mít, tak se setkáme tady na fotku. Co? My už to tady máme úplně zkoumaný. Nemáme jednu věc, máme no. Tady to očistíváme. A chci další díl. To necháme na další díl. Jdeme tam do uličky. To je dev. Lidičky, já jsem vám vážně vděčný, že jsme dali 10 obyvatelů, že jsme dali 100. No tak dopí. Začíná pršet. Jdeme, už skončíme. Lidičky, my jsme tam, ale nemusíte jít, prosím. Tak jo, omlouvám se, lidičky, co jsem mluvila. Takže hele, Takže zítra dám nový díl s Markem. Tak čau.